A teď jsou živě hosty místopředsedové dvou největších stran za ODS Miroslava Němcová, za ČSSD Lubomír Zaorálek. Oběma přeji dobrý večer a první otázka je do žďáru. Paní Němcová, podle premiéra Nečase byl při včerejší výkonné radě ODS poměr hlasů 2:1 zhruba v jeho prospěch. To na velkou důvěru nevypadá. Vy jste patřila mezi jeho kritiky nebo mezi jeho podporovatele? Tak já si myslím, že není potřeba říkat, kdo jak na výkonné radě hlasoval. Budu za sebe tedy mluvit, že já jsem se přidala k těm, kteří premiéra podpořili. A bylo to tedy po čtyřhodinové debatě, kdy jsme si vyslechli jeho stanoviska. On říkal to, co vlastně zopakoval i dnes ve svém písemném prohlášení, že o žádných aktivitách své vrchní ředitelky směrem k bezpečnostním službám státu nevěděl, nezadal k ním žádný pokyn. A vlastně tohle to byla informace, která si myslím, že to včerejší rozhodování výkonné rady nakonec přivedla k tomu výstku, o něm jste se zmínili, tedy zhruba k tomu poměru hlasování. Na druhou stranu ale pan premiér sice řekl, že to nezadal, že se omluvil těm osobám, které měly být sledovány, ale v té první reakci řekl, že šlo asi o nějakou služební horlivost v souvislosti dokonce s ochranou těch osob. To je ale zcela protichůdné vyjádření k tomu, co i vy teď komentujete. Já nevím, jestli je to protichudné. On v tom prvním vyjádření na mě to dělalo dojem, že o tom vůbec neví a říká, jestli k tomu došlo, tak to bylo tedy asi nějaké jednání z horlivosti. Já prosím, teď to nechci parafrázovat, ale včera tedy řekl jednoznačně, že k ničemu takovému pokyn nedal. Já slova předsedy vlády musím brát vážně. Teď otázka do Ostravy. Pan premiér tedy dneska uvedl, že se omlouvá těm sledovaným, že o tom nevěděl. Proč tohle pro vás není, pane Zaorálku, dostatečná osobní reflexe? Pan premiér přece není z ničeho obviněn. Proč tedy i nadále požadujete jeho odchod? Tak tohle, ať si vyřeší třeba se svou bývalou ženou, ale jinak je to naprosto účelové. Změna taktiky po tom, co ve sněmovně dělal ramena a snažil se seřvat jak státní zástupce, tak policii. Ale to není podstatné. Podstatné je přece to, že premiér čelí obvinění a podezření, teda nečelí obvinění, ale podezření, že na úřadu vlády došlo k propojení nejvyšších pater politiky s organizovaným zločinem, že se tam zneužívala tajná služba a že se zákony prosazovaly tak, že se upláceli poslanci. Jako, to jsou věci, za které chce premiér také omluvit občanům. Teď se ptám vás, paní Němcová, co by šéfky sněmovny, dostala jste od policie v této souvislosti nějakou žádost o vydání nějakého poslance, protože zatím to byli lidé, kteří nemají imunitu. Nedostala jsem žádnou žádost, dostala jsem řadu dotazů ze stran novinářů, což plně chápu, ale ráda bych upřesnila, že se domnívám, pokud vůbec hypoteticky se bavíme, by nějaká žádost měla přijít, tak neočekávám, že to bude o víkendových dnech, protože tyto žádosti musí být doručeny do poslanecké sněmovny. Minimálně bych musela dostat nějaké avízo, abych tam stihla přijet, aby tam byl taky přítomen aparát, který to vše musí okamžitě zúřadovat. Takže odpovídám, nedostala jsem zatím vůbec žádnou žádost ve chvíli, kdy dostanu okamžitě, to uvedu ve své tiskové zprávě. Směrem ke sněmovně je otázka do Ostravy, pane Zaorálku. TOP 09 s vámi zatím odmítá vyjednávat, chce počkat do úterního hlasování ve sněmovně, tedy hlasování o nedůvěře. Jakou teď máte reálně pro svrhnutí vlády ve sněmovně podporu? Tak samozřejmě my dneska víme, že se hlasování zúčastní všichni poslanci sociální demokracie. Máme podporu opozičních poslanců. A co se týče TOP 09 a těchto jejich vyhlášení, hraje stále ještě politiku chytré horákyně. Na jedné straně se od premiéra lehce distancuje a na druhé chce držet vládu a bude si to muset rozmyslet, protože pokud chce držet vládu, tak bere na sebe odpovědnost za všechno, co padá na hlavu premiéra v této chvíli. A měli by využít ten čas také, kromě těch analýz, o kterých mluvil pan Kalousek, aby se pobavili se svými voliči a s občany. Aby dobře to, já bych si přál a doufám, že se bude mít možnost sejít ještě před tím hlasováním, protože já si dost neumím představit, že by tato vláda pokračovala a premiér by dál chtěl chodit mezi občany a jezdit do zahraničí. Mně to připadá, že to je skoro nedůstojná situace. Paní Němcová, pane Zaorálku, děkuji vám za vaše odpovědi. No a nakolik si to možná